Tak, moji milí přátelé, milé děti, sestry a bratři, den se světem sešel a jsme tady zase spolu, abychom společně chválili Pána Boha, přemýšleli o oběti Pána Ježíše Krista, nechali se protchnout Duchem Svatým. Já mám tu přednost a také zodpovědnost za to vás dnes dopoledne možná obohatit, možná být prostředníkem pro to, aby jste do své mysli dostali otázky, na kterými byste měli přemýšlet, anebo možná dostanete odpovědi na otázky, o které jste přemýšleli. Vybral jsem téma, když se mě Honza měl strach, že budu dneska kázat o sobotě, tak si tak otřel čelo, jakože nebudu. Tak jsem mu říkal, že se nemá na co moc těšit, protože jsem vybral ještě ostřejší téma. Vybral jsem téma, které jsem nazval obavy z budoucnosti. Jste tady různého věkového složení, od těch nejmenších, sotva možná pětiletých. Je tady Marketka, nevidím tady nikde. Je tam za Ruskou, ale jo. No po vzácné a zkušené seniory. A někdo si už odžil své v životě a možná blahoskloně se dívá na tu minulost s tím, že ho už nemá co překvapit. A možná je tady mezi vámi někdo, kdo třeba navzdory se mu nízkému nebo vyššímu věku prožívá určité obavy. Obavy z toho, co přinese zítřek, co přinese budoucnost, ať už z důvodu zdravotních, z důvodu vztahových, rodinných, anebo možná náboženských. V poslední době se množí a k mému sluchu se dostávají různé zvěsti a zprávy, které mě nenechávají klidným. Jsou to zprávy, které mohou mít svůj základ v konspiracích. Jsou to zprávy, které se mohou zakládat také z části na pravdě. Ale každopádně, ať tak nebo tak, tak zejména nám, křesťanům, a zejména těm, kteří očekávají brzký příchod Pána Ježíše Krista, nezapomněli na to, že toto slíbil, můžou nahánět tyto zprávy hrůzu a strach a znepokojovat je. Jsou to zprávy o různých nadvládních organizacích, o technologických řešeních redukce lidí na planetě Zemi, o supervulkánu, o velikosti Moravy, který hrozí vybuchnutí v Severní Americe, čipování lidí a podobné zprávy, které slýcháme. Možná se slyšeli četli zprávu o tom, že Šimon Peres poslal z Izraele zprávu a žádost, návrh k papeži Benediktovi s tím, že by mohli založit organizaci spojených náboženství a že papež neodmítl, řekl, že nad tím bude přemýšlet. Možná se slyšeli o tom, že prezident Spojených států amerických vyhlásil válku muslimskému státu s tím, že je zničí. Možná se slyšeli to, že od 1. října Kongres Spojených států vyhlásil v podstatě válku tomu obyvatelstvu, které je nelegálně ve Spojených státech amerických a chystají se velké zátahy a zavírání do vězení, obrovské finanční pokuty. To jsou zprávy, které mohou pohnout světem a mohou přinést spoustu rozčarování a možná spoustu neočekávaných věcí, o kterých se třeba ani nedozvíme. Já bych dnes nerad tyto teorie rozebíral. Nejsem na to fundovaný a nemám ani potřebná fakta pro podložení takových hypotéz, kromě některých, která se dají najít veřejně na internetu. Jedno ale jisté je, a to možná, jak jsem řekl, neplatí pro všechny, ale pro mě rozhodně ano a možná pro některé z vás, že takové zprávy, když je čtete a máte povědomí o textech z Božího slova, možná o slovech, která vyslovil Ježíš Kristus v souvislosti s budoucností, vzhledem do budoucnosti, tak vás nenechávají klidným.
Dnes bych rád měl trošku nezvyklé kázání, v tom smyslu, že bych chtěl číst krátké úryvky citáty z Pera Ellen Whiteové, které se týkají těchto okolností a událostí. Pokusím se, a to je má snaha v podstatě celý život o to, abych byl vyvážený, abych nebyl nějakým člověkem, který nahání hrůzu a děs. A na druhou stranu bych byl nerad, a proto tady také jsem a stojím a mluvím o tom, abych o těch věcech nehovořil a radši je zapíral a říkal si, nic se neděje. První citát z dopisu Ellen Whiteové, kdy říká, bylo mi ukázáno, že duch Pán je odnímán ze země. Brzy bude zachovávající boží moc odňata všem, kteří vytrvale pohrdají jeho svatým zákonem. O nezákonných transakcích, vraždách a zločinech nejrůznějšího druhu jsme denně informováni. Přestupky se stávají tak všeobecnými, že nás již nešokují, tak, jak tomu bylo dříve. Když jsem četl její slova, tak jsem si říkal, to napsal snad nějaký redaktor minulý týden. Protože se říkal, ona ví, co se dneska děje? O chrudimi a já nevím, o jakých dalších prostě věcech, které se odehrávají. Děsi, které nás v podstatě opravdu nechávají klidnými, protože si říkáme, to je daleko. Ukrajina, to je až za Slovenskem, to je daleko. Amerika, to je daleko. Nás se to netýká. A pak, když bouchne granát v Krnově, no, měl jsem nahráno. To je v podstatě popis dnešní společnosti. A uvědomuji si, že naše společnost se může dělit a možná z většiny se dělí na dvě skupiny lidí. Na jednu, která jim to jedno. Ty věci, které se dějí, odehrávají, protože oni mají svůj klid, pořád mají co jíst a mají svoji práci a své jistoty zatím. A nebo druhá skupina lidí, kteří jsou na zhroucení, když tohle to slyší, že se kolem nich děje. My křesťané máme spíš tendenci se hroutit při takových zprávách, protože očekávám, že podobné situace nastanou, protože je prorocí Kristus sám předpověděl. Když seděl s učedníky na Olivové hoře Ježíš Kristus, tak němu soukromý v rozhovor, takový VIP, přistoupili učedníci a říkali, pane, řekni nám, kdy to bude, jaké bude znamení toho příchodu a skonání věku. Si jim říká Ježíš? První informace, velice důležitá. Z pravidla to, co chcete říct lidem, koncentrujete myšlenky. Že? Já řeknu, prosím tě, to první, co ti chci říct, je, že, dvojtečka, úvozovky dole. Dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Přátelé, dneska je taková přehršel informací, náboženství, různých spekter barevného vidění různých věcí. Že by ani jeden nevěděl, čemu má vlastně věřit, kdyby neměl nějaký pevný fundament, pevný základ. Ale Ježíš pokračuje dál, říká, přijdu mnozí, budu říkat, já jsem Kristus a svedu mnohé. Budete slyšet o válkách a uslyšíte válečné zvěsti. Dejte si pozor, ale neděste se. Neděste se. To všechno musí nastat, ale to ještě není konec. Povstane totiž národ proti národu a království proti království. Budou hladomory a zemětřesení na mnoha místech. Ale to všechno bude jenom počátek porodní bolesti. Pak vás budu vydávat do soužení a budu vás zabíjet a všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. A tehdy mnohým to bude kamenem úrazu. Budou se navzájem zrazovat a jeden druhého nenávidět. Také povstanou mnozí lživí proroci a mnohé svedou. A protože vzroste bezzákonnost, ochladne láska mnohých. Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec. Pár slov. Jedna minuta. Věčný význam. Nebyl jsem u toho, když Ježíš říkal tahle slova učedníkům. Ale myslím si, že se dokáže docela dobře představit, jak se cítili. S každým slovem, které pronikalo do jejich myslí, vzrůstala hrůza a děs.
tohle, že se má stát, rozbušilo si jim srdce. Já bych asi nereagoval jinak. Když se podíváme, a v podstatě ani učedníci, ani my nejsme jediní, kdo tímto způsobem reagují, když se podíváme do knihy proroka Daniele, do 9. kapitoly, tak tam čteme, pardon, 10. kapitoly, mohli bychom jít celou, ale pro krátkost času nebudeme, 10. kapitola, přečti jenom dva verše, 16. 17. verš. Daniel hovoří. Když ke mně mluvil, byl jsem skloněn tváří k zemi, neschopen slova. Mluví se o andělu, který k němu přišel s poselstvím. V tom se kdosi podobný člověku dotkl mých rtů. Otevřel jsem tedy ústa, abych promluvil. Můj pane, řekl jsem té postavě přede mnou, kvůli tomu vidění jsem přemožen bolestí a nemohu se vzchopit. Co pak s tebou, pane, může mluvit někdo, jako jsem já, tvůj služebník? Všechna síla mě opustila a nemohu se ani nadechnout. Ten dosti podobný člověku se mě však znovu dotkl a posílil mě. Neboj se, drahý, řekl mi, pokoj tobě, naber sílu a vzchop se. Český studijní překlad, já si ho dovolím přečíst, protože má jednu zásadní informaci, jinak podává. Jakmile ke mně promluvil tato slova, sklonil jsem tvář k zemi a oněměl jsem. Ale hele, kdo si podobný synům lidským, se dotkl mých rtů. Otevřel jsem tedy ústa, abych promluvil, a řekl tomu, jenž stál naproti mně. Pane, můj pane, kvůli tomu vidění na mě přišly křeče a nedokázal jsem se vzchopit. Jak by tedy mohl takovýhle otrok mého pána hovořit s takovýmto mým pánem? Vždyť ve mně už vůbec nepozůstává síla, ani dech nezůstal ve mně. Strach z budoucnosti. Obavy z budoucnosti. Vidění, které Daniel viděl, bylo nepřekonatelné. V podstatě málo kdo z lidí měl možnost nahlédnout do budoucnosti tak jako Daniel. Kdy mohl vidět obrovskou paletu dějin před sebou jako otevřenou knihu. A vidět události, které se budou odehrávat. V barvách, živě, 4D. A bylo to, muselo to být šokující. Neuvěřitelné. Takže zůstal bez dechu. Nemohl mluvit. Sevřeli si mu střeva. Obrovský stres. Současnost je dobou, o kterou se všichni lidé velmi zajímají. Panovníci a státníci, muži, kteří zaujímají odpovědná a významná místa, přemýšlející muži i ženy, všech vrstev lidí upírají svou pozornost na události, které se dějí kolem nás. Sledují mezinárodní vztahy. Pozorují, jak každý pozemský živel nabývá na síle. A uvědomují si, že se chystá něco velkého a rozhodného. Že se svět nalézá na pokraji obrovské krize. Neštěstí na zemi i na moři. Nejistý stav lidské společnosti a válečná varování jsou zlověstná. Předpovídají blížící se události největšího významu. Nástroje zla spojují síly a snaží se je upevnit. Posílují se pro poslední velkou krizi. Brzy nastanou ve světě veliké změny a spád posledních událostí bude rychlý. Události ve světě nás nenechávají klidnými. Několikrát v knize Daniela čteme, že při odkrytí budoucích věcí byl Daniel rozčarován, konsternován, že přišel o svou sílu, byl jako v mdlobách, ve tváři zesinal. Tváří v tvář blížící se nejasné budoucnosti můžeme prožívat podobné pocity. Ale chci vás navzdory textům, které čtu a slovům, které vyslovuji, povzbudit. Vyzvat vás, ať si nenecháte vzít dech. Existuje den, který Bůh ustanovil jako konec dějin tohoto světa. To je realita. A toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům. A teprve potom přijde konec. Proroctví se rychle naplňuje. Více, mnohem více je nutné mluvit o těchto tak důležitých věcech. Den, kdy bude o osudu všech lidí navždy rozhodnuto, je na dosah ruky. Musíme vynaložit veškeré úsilí, abychom tuto záležitost představili lidem. Nejen lidem ze světa, ale i našim sborům je nutné předložit vážnou skutečnost, že den Páně přijde náhle a neočekávaně. Strašné varování proroctví je určeno každé duši. Ať si nikdo není jistý, že nemůže být zaskočen. Ať vás žádný výklad proroctví
nezbaví přesvědčení, že přítomné události svědčí o blízkosti tohoto dne. Anna Maitová píše, že měla sen, kdy mezi krásné budovy viděla padat ohromnou ohnivou kouli, která je v okamžiku zničila. Slyšela jsem, jak někdo řekl, věděli jsme, že boží soudy přijdou na tuto zem, ale nevěděli jsme, že přijdou tak brzy. Jiní úzkostlivým hlasem odpovídali, vy jste to věděli? A proč jste nám to neřekli? My jsme to nevěděli. Jsme povoláni k tomu, abychom s lidmi kolem nás sdíleli společnou naději. Naději o spasení z boží milosti. Naději o životě božím království. Naději o světě bez nelásky, válek a bez násilí. Přátelé, dále vzít odvahu a sílu k tomu jít mezi lidi a sdílet se s nimi, když čelíme takové hrůzné realitě, která nemá vidinu zlepšení ani budoucnosti. Protože víme, co nás čeká do té doby, než Kristus přijde. Odkud získat takovou sílu? Odkud získal sílu Daniel, který po takové hrůzné zkušenosti byl schopen mluvit a dokonce zapsat tyhle události? Vraťme se zpět do textu Daniela 10. kapitoly, kdy čteme, znovu přečtu text. Jakmile ke mně promluvil tato slova, sklonil jsem tvář z země a oněměl jsem. A hle, kdo si podobný synům lidským se dotkl mých rtů? Otevřel jsem tedy ústa, abych promluvil a řekl tomu, jenž stál naproti mě, můj pane, kvůli tomu vidění na mě přišly křeče a nedokázal jsem se vzchopit. Jak by tedy mohl takovýhle otrok mého pána hovořit s takovýmto mým pánem? Vždyť ve mně už vůbec nepozůstává síla, ani dech nezůstal ve mně. Ale znovu jsem nedotkl. Kdo si vzhledem jako člověk a posílil mne? Pravil, neboj se, muži převzácný. Pokoj tobě, buď silný, jen buď silný. A když se mnou hovořil, posílil jsem se. Takže jsem řekl, nech mi pán hovoří, neboť si mi dodal sílu. Daniel je zhroucený. Není schopen ustát hrozné zprávy, které vidí před sebou. Děsí ho budoucnost. Padá k zemi a je bez dechu, jako mrtvý. A najednou v té jedné postavě hrozné dechberoucí s plamenýma očima přichází druhá postava, která je podobná lidským synům. Dotýká se Daniele, mluví k němu, zmocňuje ho a posiluje. A Daniel s ním mluví. S ním to jde. Ten někdo, kdo přichází, má jméno Mikael. A vím, že se různí výklady toho, kdo to je. Jestli je to jeden z předních andělů, nebo to je nějaký posel. Já osobně věřím tomu, že Mikael je obrazem, anebo ne obrazem, to jméno Mikael, že nese před Danielem Ježíš Kristus. Protože kdo jiný je jako syn člověka? Napadlo vás někdy, víte, co znamená Mikael, to jméno, výklad toho jména? Kdo je jako Bůh? Kdo je jako Bůh? A nebo také, kdo je podoben Bohu? Přemýšleli jste někdy nad tím, proč právě tato osoba má toto pojmenování? Proč je to otázka? Proč má jméno jako otázku? Toto jméno je zpochybněním těch všech, kdo usilovali kdy v historii dějin lidstva o boží postavení a autoritu. Což byl a je běžný jev v celých dějinách. První takovým byl Lucifer, Satan. A mnozí Luciferovy kroky následovali. Babylon, Egypt, Řím. A jiní uctívali své krále, faraony, císaře, papeže. To znamená své vytoužené bohy. Daniel předpovídá vzestup někoho, kdo bude jednat jako Bůh. V Novém zákoně Pavel říká, že ten se postaví na odpor a povýší se nade všecko. Dokonce usedne v chrámu božím a bude se vydávat za Boha. Ale Mikael stojí v cestě všem těm, kdo usilují o jeho jméno. Kdo je podoben Pánu Bohu. Kdo jiný? Pouze jediná bytost. Boží syn. A ten pozvedá Daniela a dává mu sílu, vrací mu dech. A chce posílit i nás.
stojí mezi těmi hroznými zprávami, které jsou před Danielem. Stoupne si mezi ně. A Daniel vidí před sebou jeho. Toho, který ho pozvedá, který ho posiluje, staví ho na nohy, mluví k němu, dotýká se ho. Vidí v první linii ne ty hrůzy, ale Krista, který stojí před ním. Mezi ním a mezi těmi událostmi, které ho čekají. Tím se dostáváme k zásadní otázce. Jaký má být náš křesťanský život? Tváří v tvář těmto budoucím událostem. Jak máme žít? Máme utíkat do hor? Máme nakupovat potraviny? Nebo máme žít tak, jak doposud? Nemáme dělat nic? Vybraný svědectví čtu. Nyní nejsme schopni popsat důkladně scény, které se budou odehrávat v budoucnosti. Jedno je však jisté. V tomto čase pomůže jen bdít a modlit se. Neboť velký den Páně je blízko. Mnozí budou přehlížet současné povinnosti, ale i požehnání. A budou si přidělávat zbytečné starosti ohledně budoucí krize. To bude předčasné vytváření doby soužení. Nebude nám však poskytnuta žádná milost, abychom mohli snášet takovéto předčasné soužení. Přátelé, asi jste to také někdy prožili, já naposledy před 3 dny, kdy nám dolehla obrovská krize. Po vyslechnutí všech těch událostí, které nás čekají. A najednou se vám zhroutí celý svět a všechny plány vezmu za své a nevíte, jestli máte děti poslat ještě do školy, nebo už máte asi stavit nějakou zemlianku někde v lese a kupovat pytle s obilím. Ale pojďme zpátky k té vyváženosti. Nikde není napsáno, že bychom neměli být opatrní. Naopak máme být. Máme být vdělí, máme být ve střehu. Očekávat, sledovat události, které se dějí kolem nás. Máme se modlit. Být ve spojení s Pánem Bohem, abychom nepřestali mít ty nejčerstvější informace od toho nejlepšího zdroje. Ale nemůžeme přestat žít náš život na této zemi. Do té doby, dokud Kristus nepřijde. Proto píše, mnozí budou přehlížet současné povinnosti, ale i požehnání. Přátelé, znám lidi, kteří očekávají příchod Pána Ježíše Krista a trpí přitom. A neradují se a neumí se radovat. Jsou ve stresu, jsou v křeči, mají stejně jako Daniel stažené žaludek a útroby, protože se děsí událostí, které přijdou. A v podstatě se na ně nikdy nemohou připravit. Nikdo z nás se na to nemůže připravit, co přijde. Vždycky to bude šok. Vždycky to bude překvapení. Vždycky to bude nečekané. Jako blesk od východu na západ přijde syn člověka. A události budou mít rychlý spád. Nikdo se na to nemůže dostatečně připravit. Můžeme být prozíraví. Můžeme být moudří. Můžeme si připravit na to, když přijde podobná situace, že přežijeme možná nějaké údobí té doby. Ale dostaneme se do situace, kde jste postaveni jasně před volbu života nebo smrti. A tam už to není u nás. Ale tam už je to o Pánu Bohu, aby zasáhl. Aby on jednal. To už není v našich silách, v našich možnostech. Doba soužení přijde na boží lid. Ale toto bychom neměli lidem neustále připomínat. Neměli lidem neustále připomínat. A vést k tomu, aby již teď žili v soužení. Mezi božím lidem musí nastat tříbení. Toto tříbení však není přítomnou pravdou, která má být přinesena sborům. Národy jsou zneklidněny. Blíží se doba velkého zmatku. Srdce lidí budou sevřená strachem v očekávání věcí, které přijdou na svět. Ale ti, kteří věří Bohu, uslyší jeho hlas, volající uprostřed bouře. To jsem já, nebojte se. Přátelé, když zuří bouře, hřmí blesky, hromy, kdo by slyšel nějaký hlas, který tam volá? Jen ten, kdo věří Bohu a je citlivý na jeho hlas, ten ho uslyší. Hlas uprostřed bouře. To jsem já, nebojte se. Vzpomínám si na tu situaci učedníci na moři, na lodičce, která se kýmácí ve sboru z bouře na moři, trpí hrnou hrůzou, protože nevidí žádnou vidinu budoucnosti, protože tady všichni přece utoneme.
to jinak nemůže dopadnout. A najednou přichází někdo, nějaký přízrak, a až promluví, tak oni se uklidní, protože ví, že to je on, že to je Kristus. Já v tom nečtu žádné jméno, to jsem já, Ježíš. Já jsem váš spasitel, já vás zachráním. On jen promluví, to jsem já. A je tam něco v nám blízkého. Je tam něco, podle čeho poznáme, že to je on. Že to je ten náš vykupitel, ten náš zachránce. Zase zmínka o Božím hlasu. Vzpomínáte, byl to právě Boží hlas. Hlas Ježíše Krista, který pozvedl Danielovu skormoucenou duši a ducha. Byl to jeho dotek a jeho hlas. Jak můžeme zaslechnout hlas Ježíše Krista? Bavíme se o symbolice. Rozumíte tomu? Hlas. Co znamená hlas? Jakým způsobem se dá vyjádřit to, co chce člověk říct? Napsat. Děkuju. Asi to víte všichni, ale bali jste se to říct možná. Máme Boží hlas k dispozici? Můžeme mu v úvozovkách pro záznam naslouchat? Můžeme. Můžeme rozpoznat, až Boží hlas skutečně promluví, že to je ten pravý, že se nenecháme opít rohlíkem, že se nenecháme zmást, protože to bylo to první, co Ježíš říká učedníkům, dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Buďte bdělí, buďte ve střehu. Jak můžeme zaslechnout Boží hlas? Sestra Vajtová zmiňuje jednu událost, byla někde v Austrálii a přišel k ní nějaký bratr, také z Austrálie, z jiného města, s poselstvím, chtěl s ním mluvit naléhavě ještě v noci. A ona ho odmítla, protože bylo pozdě, byli unavení a pozvala ho ráno na snídani. Takže ráno spolu ráno snídali a on chtěl, že by si zaspívali píseň a že pak jim řekne to poselství. A ona mu říká, ne, řekni nám to hned, zpívat se nebude, co si nám přišel říct, jestli je to důležité, odpověz. A on začal mluvit a říká, něco tam začal číst a ona říká, prosím tě, sděl nám jasně a stručně, jakým způsobem se nás toto poselství týká. A on říká, no, že mají jít do Battle Creeku a říká, co tam máme dělat, máte tam kázat o soudu nad živými, říká. A ona odpověděla, dílo, které nám Pán dal k vykonání, ještě není ukončeno. Když však bude dokončeno, Pán nás bude určitě informovat o tom, že se máme odebrat do Battle Creeku. Místo toho, aby o našich povinnostech poučoval tebe. Je to zvláštní, víte? My v písmu máme spoustu proroků, kteří přichází a kteří hlásají Boží vůli pro lid, pro národ, pro město. A tady najednou přichází kdosi, přináší poselství a ten někdo řekne, proč by to Pán říkal tobě, když to může říct přímo mně. To není poselství pro mě. Až to bude mít udělat a Pán mi to řekne. Není to ruhání? Není to hřích proti Duchu Svatému? Když přichází někdo, aby vás přece varoval, aby vám řekl, jak máte žít správně podle Boží vůle, protože to je Boží vůle pro váš život. A vy mu řeknete, já nic takového v písmu nečtu, ke mně takhle Pán Bůh nepromlouvá. Kde jsi to vzal? Znáte tuhle situaci? Jste na váškách. Jako já jsem vždycky na váškách, protože ano, chceme zkoumat poselství, které přichází. Chceme být věrní Božímu slovu, chceme následovat Pána Ježíše Krista. Ale když nemůžu jednat jinak, a Pán Bůh mi velí dělat tohle? A to, co říkáš, se mě nedotýká? Kdo má právo to posuzovat? Není to jednoduchá situace, víte? Může se stát, že při studování prorockých spisů, při přemýšlení o budoucnosti, při vzestupu a sledování vzestupu a pádu říší a mocností z proroctví knih Daniel a ze studiu textu zjevení, si budeme všímat pouze událostí válečných, úmrtí, pronásledování, neštěstí, katastrof, konfliktů. Když se ale
tak jak je to můj v 10. kapitole Daniele, dostaneme do zákulisí. Přiblížíme se k pravdě a do hloubky začneme chápat, že vyšší moc dobra a zlá bojují na té intelektuální rovině. V myslích těch, kdo vládnou národům i na bojišti našich všedních životů, tak pochopíme, že ten křesťanský život vlastně je o něčem jiném. V našich životech čelíme zkouškám dobra a zla. A vždycky máme možnost říct Pánu Bohu ano, anebo ne. Máme na výběr. Musíme si ale být vědomi toho, že tahle každodenní rozhodnutí předurčují naši věčnou budoucnost. Pán Bůh posílá se proroky, aby oznamovali Boží vůli. Ale tohle očekávání nesmí nahradit, protože Pán Bůh posílá proroky proto, aby probudili svůj lid. Aby ho napravili, aby ho přivedli na správnou cestu. My nesmíme spoléhat na to, že přijde nějaký prorok. Že nám řekne, co máme dělat. Protože to nesmí nahradit naši vlastní citlivost na hlas Ducha Svatého, na naši mysl. Jestli tohle dopustíme, tak je něco špatně. Jestli přestaneme sami přemýšlet nad Božím slovem. Jestli budeme chtít zprostředkovaně přes někoho, aby nám řekl, co máme dělat, a nebudeme sami přemýšlet nad tím, jaký má Pán Bůh plán pro můj život, tak je něco špatně. Bděme a modleme se. Nemá smysl si plánovat růžovou budoucnost. Realita je taková, jaká je. A Boží slovo mluví jasně. Nedá se nic dělat. Tenhle ten svět jednou padne. Dřív nebo později. Spíš dřív než později. Tak chci vyprošovat pro nás, pro všechny Boží ochranu, Boží moudrost, jasnou mysl, statečné srdce. A hlavně, neděste se. Protože pro tu dobu, než přijde soužení, nemá smysl se děsit. A jestliže ano, nedostanete žádnou milost. Budete se trápit, budete zničeni, budete strhaní křesťané, kteří nebudou mít šanci nikoho přivést Pánu Ježíši Kristu, protože za takovým křesťanem nikdo nepůjde. Neděste se. Říká vám to předem, řekl Ježíš Kristus. Pojďme se společně modlit, skloňme hlavy. Drahý Bože, Hospodine, Pane Ježíši Kriste, my vyznáváme, že jsme obyčejní lidé a že s námi zmítají emoce, že s námi zmítají informace a možná si s námi dělá, kdo chce, co chce v tomto světě. A možná to, co vidíme před sebou v televizi a v novinách a kdykoliv je jenom přetvářka, možná v pozadí jsou úplně jiné věci. Pane, ale my nechceme ztrácet čas tím, že budeme se zahlcovat hledáním a pátráním těchto fantastických informací. Pane, my se potřebujeme a chceme se připravit uvnitř ve svém srdci. Chceme ti odevzdat svůj život. Chceme patřit tobě a sloužit tobě. A víme, že nemůžeme opustit tenhle ten svět zatím. Že musíme stát nohama pevně na zemi. A potřebujeme uživit sami sebe. Potřebujeme uživit naši rodinu. Potřebujeme i cílu na to, abychom mohli jít k lidem a představit jim tvé poselství záchrany. Potřebujeme tvoji ochranu před mocí zla, Pane, a my si chceme v tuto chvíli vyprosit. Nemodlíme se teď jenom o to, aby si nás chránil na cestách, jak to děláváme často za volantem, ale modlíme se za to, aby si nás chránil od pokušení, od zla duchovního zla, které přináší, od balastu, který se snaží omámit naši mysl. Abychom měli jasnou mysl, dokázali rozpoznat to dobré od zlého. Abychom byli citliví na tvůj hlas, Duchu svatý. Aby nás tvůj hlas, Pane Ježíši Kriste, netrýznil. Aby jsme z něho neměli hrůzu, ale aby nás naopak těšil a uklidňoval. Aby se s nás dotkl, Pane Ježíši Kriste. Abychom cítili tvůj dotyk. Abychom se ve té přítomnosti cítili dobře. Aby se v našem životě, v mém i mých milých bratři a sester, dnes i zítra dělala tvá vůle. Za to tě chceme chválit a děkovat. Přijď brzy, Pane Ježíši. Amen. Amen.